Přátelé, tak já jsem tady narazila na Kildu Bildu, který tady pronásleduje a chtěl zřejmě vyšťouchat z pelíšku nádherného dobu Janka Srdíčkového. Já mu to ale nedovolím. A chtěla jsem říct, že Darbíček je kocourek, který už je vlastně v léčbě, užívá podpůrné prostředky, má chronicky nemocné ledviny a nemáme z toho radost, ale je to život a tak to je. Takže je kontrolován, těličko pozvolna chřadne, je léto, takže vážíme méně, dobře papáme stále. Já tady se snažím dávat papáničko opravdu navíc a je to kocourek, který má navíc chronicky nemocné horní cesty dýchací, dlouhodobě momentálně inhaluje autovakcínu a velmi mu to sluší teď v růžovém pelíšku. Tak a Barča mě tady ducá, takže je to takový složitější natáčet, ona mi tu ruku vždycky posune, hlásí se o pozornost. A Darbu Jankovi budeme přát hodně zdravíčka, aby všechno zvládl, jak se patří, aby se měl fajn a mějte se krásně, my se zase vezmeme s novinkami.